Dobrý den, máme zde další hodinu matematiky online. Tentokrát máme před sebou celou kapitolu funkce. Dnes v té první části si řekneme, co to vůbec funkce je. Pan učitel zde má připravený už nějaký příklad a že nám zde něco nakreslil a ptá se, jestli bychom byli schopni určit nějaké df a hf. Tak musíme počkat, než nám k tomu něco řekne bližšího. My již z dřívejška něco známe o funkcích, takže já začnu takovýmto příkladem, který už jsme jednou nějaký podobný příklad počítali. Sestrojte graf v závislosti dráhy na čase auta, které jede stálou rychlostí 50 km za hodinu po dobu 6 hodin. Tak pokud si dobře vzpomenete, tak nejprve jsme si z toho zadání vypsali nějaký zápis, takže přečetli jsme, že rychlost je 50 km za hodinu, Rychlost se označuje písmenkem V. Dále čas jízdy je 6 hodin. A dráha, co máme zde napsáno, si označíme S. Dále z fyziky, nebo také z matematiky známe, že dráha se vypočítá jako rychlost krát čas. No a pokud se teď podíváme na ten vztah, tak po dobu 6 hodin, to znamená nás bude zajímat, kolik ujel v jednu hodinu, ve 2, ve 3, ve 4, v 5 a v 6 hodin. Takže... Toto je proměna, která je nezávislá, a ta S potom je závislá, protože závisí na té hodnotě proměné T. Pokud si znovu zapátráte v hlavě, tak zjistíte, že jsme nejprve sestrojili tabulku a do té tabulky jsme si zapsali. Do prvního řádku tu nezávisle proměnou a do druhého závisle proměnou. Já jsem to ještě barevně zvýraznil, abychom věděli, které hodnoty se budou vztahovat ke které proměné. Tak, čas v hodinách byl po dobu 6 hodin, takže první, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. No a teď dráhu vypočítáme. Takže když za čas dosazujeme postupně ty hodnoty, takže poprvé dosadím jedničku, 50 x 1 je 50, za dvojku 2 x 50 je 100 a tak dále bych pokračoval. Jo, ještě jednou za V dosazují 50 a za T dosazují postupně z té tabulky. No a teď třetím krokem bylo, že jsme si narysovali souřadný systém. Na vodorovnou osu jsme nanášeli čas, a na svislou osu jsme nanášeli dráhu. Čas v hodinách, dráhu v kilometrech. Takže zde nanáším ty svoje hodnoty, které zde mám, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a na osu Y musím zvolit takové měřítko, abych se dostal po hodnotu 300, takže půjdu třeba po 50. No a teď jsme postupně vynášeli body, kterými bude procházet ten graf. Takže bod o souřadnicích 1,50, druhý bod a tak dál, až jsme se strojili všechny body, které zde máme v té tabulce připraveny. No a pak jsme těmi body takzvaně proložili křivku, v tomto případě přímku, což byl graf závislosti dráhy na čase. Víme, že je to v tomto případě pro nás, pro naše zadání tato úsečka a vyjadřuje nám, jak závisí dráha na čase pohybu toho vozidla. No a teď zní ale otázka, protože se posouváme dál, jak to bude vypadat v čase 7 hodin. Tady žádnou hodnotu já nemám. A nebo pokud bych se dostal minus 1. Jo? Tak to bude právě náplní té dnešní lekce. Tak, co je to funkce? Já tady jenom připomenu, funkce jsme v předchozím příkladě se strojili způsobem, že jsme si sestavili tabulku. Z té tabulky jsme sestroli takovýto graf, že jsme si vynesli jednotlivé body z té tabulky a nějakým způsobem jsme tam proložili tu křivku. Takže v tomto případě třeba by mohla být ta křivka takto a nazýváme ji graf závislosti v tomto případě y na x. Pokud máme takovou závislost, tak potom množina všech čísel, kterým přiřazujeme nějakou hodnotu, to znamená, jsou to čísla v tomto případě na ose x, nazýváme definiční obor. Takže my jsme tady už pět čísel vybrali, 1, 2, 3, 4, 5. Samozřejmě teď by byly tady, nebo byla další čísla mezi dvojkou, trojkou, čtyřkou a tak dále. Byla by to všechna tato čísla, to znamená z toho intervalu 1, 5. Ty krajní body tam patří, proto mám zde ta kolečka. Takže definiční obor jsou všechny hodnoty, ke kterým přiřadíme nějakou hodnotu díky té závislosti. Ob číslo 4 teda můžeme říct, že hodnota funkce v bodě 1 nebo pro číslo 1. Pro číslo 2 je hodnota funkce 8, pro číslo 5 je hodnota funkce 10. Obor hodnot jsou všechny hodnoty funkce. Jinými slovy pro každou hodnotu z definičního oboru já určuji hodnotu funkce a všechny ty hodnoty mě pak vytvoří obor hodnot. Takže v našem případě, když si promítnu vlastně ten graf na osu y, udělám si taky průmět na osu y, tak dostávám obor hodnot. Opět nám tady ty krajní body patří. Takže můžeme teď říct, že je to funkce. Funkce je předpis, je to nějaký předpis té závislosti. Zatím tady žádný nemáme, protože nemluvíme o žádné konkrétní funkci, ale v dalších hodinách už si zmíníme konkrétní funkce a pak ty předpisy už budou jasné, jak vypadají. Takže je to nějaký předpis, podle kterého je každému číslu z definičního oboru přiřazeno jedno číslo. A ta čísla nám tvoří obor hodnot. Tak můžeme tady vyzkoušet vyznač definiční obor a obor hodnot funkce. Takže máme zde nějakou funkci. To je tady ta závislost y na x, a máme vyznačit definiční obor. Takže opět platí všechna x, pro která máme nějakou hodnotu na ose y. Ml. jinými slovy, všechna x, která když z nich povedu. Svislou čáru, tak se dostanu na graf té funkce. Takže já tady jenom naznačím, tak to bych mohl postupovat, pro všechny tyto hodnoty, body, nebo čísla z osy x mám nějakou hodnotu, samozřejmě bych mohl tady pokračovat všude ještě dál, takže když se pořádně podívám, tak počínají jedničkou, až po pětku mám nějakou, vlastně mám všechny Hodnoty, které mají nějakou hodnotu, takže můžu říct, že definiční obor je teda interval od 1 do 5. Jak to bude s oborem hodnot? No tak obor hodnot je na ose y, takže je to vlastně od té nejnižší až po tu nejvyšší hodnotu, takže když si podíváte, nejnižší hodnota je zde 2, všechny tyto hodnoty tam zase padá, spadají a nejvyšší je ta hodnota 10. Takže toto by byl obor hodnot. Tak můžeme zkusit další příklad. Tento graf vypadá trochu jinak oproti tomu předchozímu. Tady jsou jenom izolované čtyři body. Takže pokud graf budou jenom tyto čtyři izolované body, tak co bude definiční obor? No, definiční obor budou ta čísla, která jsou pod těmi body na pravouhlé průměty, takže pouze 1, 2, 4 a 5 bude definiční obor. Na obor hodnot budou zase průměty na osu Y, takže to budou body 2, 6, 8 a 10. Takže v tomto případě pro tuto funkci by to byly tyto čtyři body oboru hodnot. Můžeme zhrnout. Funkce je předpis, Nějaký předpis, který my zde zatím nemáme, podle kterého je každému číslu z definičního oboru, ten máme na ose x, a jsou to hodnoty, pro které máme nějaký bod v grafu té funkce, tak každému bodu z definičního oboru je přiřazeno jedno číslo. Jedno číslo. Tak, můžeme se vrátit k tomu příkladu, pane učitele, z, z úvodu hodiny. Máme určit df a hf. Df už víme, že je definiční obor funkce a hf je obor hodnot. Takže pokud se podíváte, tak pro všechna čísla z osy x od minus 4 až po 4 mám nějaký bod toho grafu. Takže definiční obor bude tady toto rozmezí od minus 4 po 4. Obor hodnot, tady si ještě pomůžu, tady si se takovou takovouto, kolmici k té ose Y od nejnižších bodů, tak a vidíte, že od nejnižšího po nejvyšší tady všude mám nějaké hodnoty, takže obor hodnot je tady tato oblast. No a máme úkol vypracovaný. Tak, já se s vámi rozloučím, nezapomeňte, že další videa naleznete na této adrese, nejenom do fyziky, ale do matematiky, do informatiky. Takže máte zde spoustu videí pro celou základní školu z těchto předmětů a já se na vás budu těšit příští hodinu, budeme si hrát s grafy funkcí. Naschledanou.